vítejte u další epizody podcastu Kecky a cecky. Místa, kde se běh potkává s ženským světem. No a my se dneska zaměříme na téma, které představuje životní křižovatku nejenom běžkyň, a to na téma těhotenství, porodu a návratu po něm. A úplně na úvod bychom chtěli říct, že běh těhotenství rozhodně není povinnost, není to nutnost. Není to čas na srovnávání a rozhodně to není čas na to, abyste se do něčeho nutili, nebo aby, nedej bože, někdo nutil do něčeho vás, protože existují zdravotní komplikace, které běh těhotenství můžou znemožnit, existují prostě různé situace, kdy to vlastně hází překážky a hází to vidle do tréninku. Nicméně důvod, proč dneska točíme, je ten, že pokud se cítíte dobře v těhotenství a všechno je v pořádku a chcete běhat, tak nemáte důvod se bát. A pozvání nám přijala amatérská běžkyně a naše společná kamarádka Barbora Kačenová-Tajt a máma malého Pepy, kterému je dneska 10 měsíců. Zároveň je to simultánní tlumočnice, která překládá důležité politické události, a jako je přijímání zahraničních velvyslanců a různorodé kulturní akce. No a je to taky běžkyně trénující na 5 nebo míli. Během těhotenství nepřestala běhat ani cvičit a navíc ji vede americká trenérka Brianna Sierraki a sama dvojnásobná maminka a elitní běžkyně. No já bych ráda bokem zmínila taky váženýho manžela, marketingového ředitele KPMG, taky organizátora úspěšných závodů Noc rekordů nebo Extra míle, Štěpána Kačenu, který mi mimochodem v posledních 8 měsících mýho těhotenství způsoboval předčasnou laktační psychózu prostřednictvím svých tréninkových doporučení. Tak si dneska klidně zaparkujte na gauči, nacpěte se s nebo i s nojemskýma ogůrkama. A dneska to bude diskuze v skutku různorodá. A potkáme se tady my 3 ženy v různých životních rolích. V roli bezdětné, těhotné a mámy z batole. A na úvod si pustíme menší ukázku. Tak. Musíme jednat společně. A proto dnes, v tuto chvíli, na tomto místě navrhuji, abychom začali znovu od nuly, abychom si začali naslouchat. Opravdu naslouchat, abychom se na sebe vědomně dívali, abychom si prokazovali respekt. Tak tohle byla ukázka z inaugurace Joea Bidena a simultánního překladu v podání našeho dnešního hosta. Tak vítej u nás v podcastu, Báro. Ahoj, já moc děkuji za pozvání. A představíme tě nejen jako mámu a běžkyni, ale taky jako tlumočnici, která zvládá simultánně přepínat mezi světy. Jak ty by se sama popsala? Já myslím, že tyhle 3 role úplně stačí. Já na nic dalšího nemám čas. No, rozvedla bys to ještě nějak, přeci jen. No, rozvedla bych to tak, že bych asi každé nové mámě přála, aby její život stál na těch 3 nohách. To mi přijde jako hodně stabilní stolička. Prostě máš to dítě a rodinu, práci a běhání, nebo sport, nějaký jiný. A když se jedna z těch nožek trošku vyklá, tak pořád máš ty další 2 a můžeš mezi nima tak jako přepínat. Nebo když je jedna chvilku kratší, tak ty druhý 2 jsou delší a za mě je to dobrý funkční systém pro všechny rodiče, i chlapy samozřejmě. Mm-hmm. No, to je naše oblíbený téma a opět se tady shrnula něco, co už jsme řešili v minulosti. Myslím si, že sdílíme názor. My moc děkujeme, že jsi na nás našla čas ve svém nabitém programu. A ještě bych si dovolila menší zpravodajskou vložku. Je 6. října. My natáčíme 2 dny po volbách do Poslanecké sněmovny, ale taky 8 dní po MČR na silniční desítku v Běchovicích. A tady moje spolumoderátorka Terka na ní získala bronz v čase 35:08
A po boku... 35:11. Bylo to 35:08, my jsme si to Čipovej, zjišťovali, čipový se čas je koukali. 35:08. A jsme připravení. A Pro mě a novinka. po boku Kristýny Meky a Báry Stýblový. No a my ti moc gratulujeme. Já tady, jestli mi moje těhotenský břicho dovolí se ohnout. Počkej, tady Co tady máme- překvapení. máme pro tebe malou senu. Tak tady. Ježiši, jste hodný. Gratulujeme. Moc gratulujeme. A čokoládový dort s asi jahod. Ježiš, tak to si Tak pak dáme, To pak skonzumujeme. skonzumujem. A já to tady teda Dáme dám stranou. stranou na tvoje orientácké mapy. A jenom bych ještě dodala, že týden před Běchovicema jsme šli s Terkou běhat a Terka se vrátila po asi 10denním čundru po Švýcarsku a prohlásila, že za chvilku budou Běchovice a je na čase trénovat. A tak já jsem chtěla možná říct, že příště, kdyby si začala o 2 měsíce dřív, třeba z toho bude ještě lepší umístění, ale nebudu ti do toho kecat. No a to, Ten život ti to prostě někde tak zařídí. ano, jak komu. A já teda dnešní rozhovor otevřu otázkou od posluchačky. A to, jaký je ideální věk na otěhotnění. No a biologicky samozřejmě se říká 20 až 25 let, ideálně do 30, což se jako snadno radí. Psychologicky a sociálně je to hodně individuální, záleží na vztahu, na kariéře, na zdraví a na zázemí. A my to nechceme řešit odborně, ale spíš mě zajímá, jak to vnímáme každá z nás. I ve spojení teda se sportem a aktivním životem. A možná bych teda začala Terkou, protože vlastně zatím jako jediná z nás tady nečeká dítě ani nemá. Tak Terko, možná jak ty vnímáš věk a načasování těhotenství u žen, co jsou aktivní? Tak já bych především řekla, že to je jako poměrně jako zajímavá otázka. Skoro bych řekla absurdní, a pak jsem se nad tím zamyslela, že vlastně je to jako asi normální otázka, kterou si jako ženy pokládají, protože řekněme u těch mužů to je trošku jedno. A tady bych řekla, že to je naprosto individuální. Myslím si, že jsme si všechny vědomi toho, že vlastně ideální věk je nějakých 25 let. Jak bych to řekla Nebo po i fyzické dřív, stránce, jde někdy těch 18. No. Ale spíš z praktického hlediska jako člověk, aby měl stabilní vztah a byl asi připravený na psychickou změnu. Takže když si do toho člověk dospěje, tak ten to mám já, ale zajímaly by mě vlastně i vaše názory, jak to máš. Kdy je ideální začít plánovat rodinu? Tak Báro. No za mě co nejdřív. Já jako 36letá prvomatka si říkám, že by to bylo bývalo skvělý před 10 lety, ale, to je velký ale, myslím si, že by žena rozhodně neměla dělat kompromisy v tom, s kým to dítě má. Mm-hmm. A jako to je naprosto zásadní, takže za mě to je to úplně nejdůležitější. Když vnímáš, že jako materiál je dobrý, tak jdi do toho, ať ti je kolik chce. A z hlediska z toho sportovního života si vlastně myslím, že je krásný, že dneska už je jasný, že je to úplně jedno. Jako pokud jsi olympionička, tak samozřejmě na začátku olympijského cyklu, jak jsme teď ostatně viděli, že jo, Nikola Ogrodníková například to dobře načasovala a další, jako i mezinárodní atletky. Ale pokud nejsi olympionička, tak myslím, že je to úplně jedno. Prostě budeš běhat, otěhotníš, pak budeš dál běhat, pak porodíš a pak budeš zase běhat. Jako, Život je dál. Jako je to úplně jedno prostě. Jako což možná před, nevím, 10, 20 lety, 30 se to takhle nevnímalo, ale já to dneska takhle vnímám a přijde mi to super, že vlastně běžná žena z toho sportovního pohledu to podle mě vůbec nemusí řešit. No, takže materiál. No, hlavně jako ne ve smyslu teda biologický materiál. I ten biologický. Ale jako taky, ale pak hlavně teda ten partnerský materiál, abych tak řekla, no. No, což bohužel je jako hodně často problém, že v dnešní době. Jak to máš, Aničko, ty? No tak já jsem jako osoba ve 3. trimestru. Já jsem se mateřství hodně dlouho bránila.
Jinak jsem teda ze 2 důvodů, neměla jsem úplně mateřský pud, nevnímala jsem to jako svůj životní cíl a jinak jsem měla vždycky vzadu v hlavě nějaký hlásek, co mi říkal, dostaň se pracovně tam, kde si řekneš jako OK, teď můžu prostě si dát stopku, odejít a na chvilku prostě a vrátit se zase do koloběhu. Což se v zásadě stalo tenhle rok a zase jsem si začala vymýšlet další výmluvy. Jako. I když mi doktoři říkali, že bych jako měla. No a pak prostě, já jsem jako fakt nevěděla. A pak se stalo nějak jako náhodou, nedopatřením, omylem, že jsme si udělali dítě. A já jsem to vůbec netušila. Takže jsem odjela do Norska, kde jsem prostě jela šílený závod, jako březen prostě plný intenzivního sportování, alkoholu, tataráku. A myslím si, že o level vejš byla už jenom Tereza Pergnerová asi jako v tom, jak hrozně se chovala ke svému těhotenství. Ale když jsem si to uvědomila, tak jsem normálně měla radost, opravdu jsem pocítila štěstí, což mě vlastně šokovalo svým způsobem, ale je to skvělý a je to hrozný štěstí, protože spousta mých kamarádek se snaží. Já věřím, že to jako dopadne, ale je to prostě dlouhá, strastiplná cesta a je to hrozný štěstí, když to takhle jako dopadne. Vážím si toho. A možná holky, co to takhle odkládají z podobných důvodů jako já, tak není to až tak horký, pokud máte ten materiál, jak říká Bára. No. Já začnu první otázkou. Když se, Báru, ohlédneš zpátky, byla jsi spíš ta, co se v těhotenství bála, jestli je bych bezpečný, nebo jsi byla jistá od začátku? Já jsem si byla jistá od začátku, protože už dávno před otěhotněním jsem začala sledovat různý těhotný běžkyně a matky běžkyně a tak dále a začala jsem si o tom hledat informace a měla jsem kolem sebe spoustu dobrých příkladů. Taková ta původní influencerka v tomhle pro mě byla nepřekvapivě Kristýna Meky. To jsem sledovala s velkým zájmem. A pak samozřejmě moje paní trenérka, která jako fun fact to druhé dítě měla přesně se mnou. My jsme měli termín asi o 4 dny od sebe. A pak třeba americká mílařka Ellie St. Pierre, že jo, která běhá míli 5, teď už má druhý dítě, ta taky. Ta myslím to druhý počala jako přímo v Paříži po té, co teda doběhla tu olympiádu, tak jako, aby teda to do toho LA dobře načasovala, takže gratulujeme. Nebo Geza Krause, německá stiplerka, teď myslím byla, nevím, 7. na mistrovství světa, něco takového. Takže těch žen je hodně a samozřejmě, když začneš se tomu tématu věnovat, sledovat, tak oni tam začnou skákat další do toho tvýho feedu, že jo? Takže pro mě to v ten moment už byla naprosto jako přirozená věc a věděla jsem, že jo, dobrý, tak jsem těhotná, tak já jdu běhat. A ještě se zeptám třeba, jakoby, když se ptala vlastní mamky, nebo věděla, jak oni to tenkrát jakoby mívali, a s jakým příkladem si do toho šla? Jo, tak to nějak jako, vidíš, to ani nevím, to jsme spolu asi snad nikdy neřešili tohle, no. A tak ona jako neběhala, myslím někdy, a asi ne v tomhle věku, takže jako jo, v rodině to jsem vůbec jako žádný příklady neměla, no, to ne. Jo. No. Když teda jsme takhle na začátku toho těhotenství a jaký jsou podle tebe největší mýty? Jednoznačně největší mýtus je, že nemůžeš v těhotenství přesáhnout nějakou konkrétní hranici srdeční frekvence a já to číslo nechci říkat, protože nechci, aby si ho lidi zapamatovali, protože je to nesmysl. To je jako za mě mýtus číslo 1. Ještě něco tě napadá? No, jo, tak jako někdo se mě ptal, to je takový fakt jako prehistorický, no jestli tomu dítěti nějak nevadí to natřásání nebo něco takového, ale tak to už jsou opravdu jako, nebo ty představy, že to dítě jako nějak vypadne, když běžíš, tak to jsou takový hodně jako nepoučený komentáře, ale tak jo, tak když se člověku to nezajímá, tak ho to může napadnout. Aha. Ale tak to už snad jako doufám, že dneska jsme dál, no. Ale jako zeptal se mě na to jeden člověk. Tkala ses někdy v těhotenství s tím, že tohleto se jako nesmí? Jo, to bylo výborný. Jeden člověk z rodiny, nebudu říkat kdo, se to dozvěděl na závodě, který jsem běžela, jako samozřejmě ne teda v nějakém
závodním úsilí do mrtva, to bych tady chtěla předeslat. Takže jsme se potkali a slyšela jsem, jo, ty jsi těhotná, no tak gratuluju. No tak ale to už nemůžeš běhat. A já tam stojím a takhle si jako připínám to závodní číslo a říkám, no hele, jako já závodím za 5 minut. Tak to bylo vtipný, ale tak asi se mi to podařilo snad pak vysvětlit, no. Jaká byla jeho reakce potom, když mi to jako řekla, jako ten výraz v obličeji? No takový nějaký překvapení, ale já jsem jako neměla čas teda v ten moment se tomu věnovat, protože jsem šla na ten start. Ale tak to byla jako 5 na dráze, to byla zrovna KPMG noc rekordu, když se tady bavíme teda o mém muži. A běžela jsem jí tak jako v thresholdu prostě, no. Jako všechny závody v uvozovkách v těhotenství. Zase na druhou stranu existuje teda něco, čeho by se ty ženské v těhotenství opravdu měly bát? To já bych nerada to stavěla z perspektivy strachu. Jako mně se nelíbí to slovo bát se něčeho, ale určitě bys měl mít respekt samozřejmě. A jednoznačně mě napadá, pokud běháš třeba v terénu, tak jako jasně pád není ideální věc, náraz do břicha logicky není úplně něco, co chceš. Takže jako jo, na to si dávat pozor. A je pravda, že ono to asi jako víš, že s tím, jak to břicho roste, tak se trošku mění těžiště, koordinace, vnímání, stability a může tě někdy třeba překvapit, jo, že nejsi tak stabilní, jak si myslíš, protože prostě přece jenom jako máš velký balon vepředu, že jo. Takže dávat si na to trošku větší pozor. Co naopak není úplně důvod jako řešit? No možná ty čísla, no. Skoro žádný, ale tak to já si myslím o běhání obecně. Jako každý by měl kultivovat běhání na vnímané úsilí, na pocit, že jo, za mě jako vyspělý běžec znamená, že se obejde bez hodinek, bez toho, že si zběsile furt něco měří, odebírá si různý tělní tekutiny a tak dále. A těhotenství je k tomu úplně skvělá příležitost, že jo? Protože se mění se samozřejmě vnější podmínky, to všichni známe, jako jo, sněží, prší, vítr, vedro a tak dále. No a když jsi těhotná, tak i ty vnitřní podmínky se pořád mění a není nic jednoduššího, než umět se naladit na to úsilí a běžet podle toho. Takže vlastně za mě asi nejlepší je fakt se spolehnout na to tělo a když ti říká, že něco ne, že ti to není příjemný, tak to prostě přestat dělat v ten moment, jo? A nemusíš proto mít jako racionální vysvětlení nebo říct si, ježiš, no tak tady mám tep jako X, no tak to ještě můžu přidat, že jo, hodinky mi říkají, že to je málo a já vím, že podle vědeckých studií můžu běžet rychlejš, jako no ne, tak když prostě se ti něco nezdá, tak to ukončíš prostě. To jsem jako udělala několikrát v těhotenství. No. A i paní trenérka mě jako vedla tímto směrem, že jako měla jsem normálně tréninkový plán jako doposud, ale jako u každého druhého workoutu byly poznámky ve stylu prostě nacíť to, když se ti to nebude zdát, tak uber něco, jo, udělej si delší pauzu, dej si chůzi místo klusu a to jako za mě. No. Měla jsi tohleto běhání na pocit i předtím, nebo je to něco, co ti to těhotenství trochu pomohlo přiblížit? Snažila jsem se to jako učit i předtím, ale to těhotenství je v tomhle skvělá škola, no. Za mě je to jako skvělá příležitost se tuhle tu dovednost běžeckou u sebe posílit a vlastně pokud třeba někoho mrzí, že zrovna teda neláme rekordy a kilometráž klesá, že jo, a špatně se ti dejchá, hrůza, tak aspoň máš tohle, máš tady tu dovednost, kterou můžeš zlepšovat, jo. No pak naštěstí přijde 3. trimestr a ty už jsi tak vypatlaná, že si třeba jako zapomeneš hodinky. To se mi teď stalo asi 3krát. To slaba taky. Takže občas jako tvůj vlastní pocit je jediný, na co se můžeš spolehnout. No určitě, no. Jako jo. Dokázala bys vypíchnout něco, co ti pomohlo cítit se bezpečně? Určitě vedení paní trenérky, která už jako odkoučovala mnoho a mnoho těhotných žen, což jako samozřejmě samo o sobě neznamená, že to dělá dobře, ale jako asi jo. A plus teda sama má ty 2 děti a jako úspěšně se proběhala oběma těhotenstvími a pak prostě informace od odborníků, které jsem si vyhledávala
A když tak potom můžeme dát i něco, nevím, do odkazu k podcastu. Jako je spoustu vědkyň, které se tomu věnují a snaží se opravdu shromáždit nejnovější data. Mm-hmm. Ne, že by teda ten výzkum byl nějak extra pokročilý a samozřejmě u zkoumání těhotných žen je vždycky problém s tou randomizací, jo, protože jako oni s tím musí souhlasit, že jako budou cvičit a jako velice těžko se že jo, tak jako ideální vědecká studie je jako zaslepená, že ty lidi vlastně neví, že jsou ve studii a neví to ani ty, co jim předepisují ty léky třeba, že jo, a tak dále, to je jakoby zlatý standard, no a to se jako u těhotných žen prostě dělá těžko, že jo, takže vždycky se tam těžko rozlišuje jako příčina, následek, jestli opravdu je to kauzální, nebo je to jenom korelace, ale jako snažíme se studie čím dál víc, no, takže se snažím prostě vyhledávat, co je a to mě, nechci říct uklidňuje, ale prostě to tak nějak koriguje to, co dělám. No. Já jsem překvapená jako z téhle informace, že jsem myslela, že na těhotných ženách se vlastně nemůžou dělat vědecké studie. No můžou, tak když s tím souhlasí, jako, že budou, nevím, jezdit na rotopedu do nějaký intenzity, tak jako můžou, ale ano, právě samozřejmě, jako kde se ženeš v uvozovkách náhodně vybraný ženy, které budou souhlasit s tím, že pojedou do intenzity 10 z 10, že jo? No. Což je ta intenzita blejů v příkopě, jak já říkám. Jako, jo, je to složitý samozřejmě. A ty ženy třeba seženeš, ale už ten jejich výběr znamená, že už mají asi nějaké charakteristiky, které asi je předurčují k něčemu, jo? A pak se jako těžko samozřejmě říká vyloženě, že toto způsobuje toto, když jako asi jsou to ženy, které, nevím, většinou lépe jí, lépe spí, obecně, že jo, se snaží žít zdravě, jinak jako co by dělali jezdí na tom. každý den na rotopedu. Rotopedu do ty jo, prostě je to jako samozřejmě určitě se to zkoumá trošku hůř, ale tak jako většinou jsou to ženy, vědkyně samozřejmě, který to zajímá, protože prostě to žijou, že jo. Tak jako snažíme se a je dobrý to sledovat podle mě, no. Ty jsi zmiňovala trenérku Brianu, že spolupracujete. A podle čeho se rozhodovala a spolupracovali jste spolu jakoby z důvodu, že ona byla tím příkladem, že už s tím má zkušenost? A nebo se spolupracovali ještě předtím, než vlastně se dostala do jiného stavu? No, ještě předtím, já jsem u ní skončila úplně náhodně, ale jsem fakt ráda, že jsem u ní skončila. Já jsem jako totální začátečník, který si řekl někdy v roce 2020, že už jako bych potřebovala, aby mi ten plán někdo začal psát, že už si moc nevěřím v tom. Tak jsem sledovala tu firmu, která ji zaměstnává na Instagramu a přišlo mi to skvělý, že mi to bude psát někdo, kdo je někde za oceánem. Já se s ním nikdy nepotkám, nebudeme spolu muset jít na dráhu tady v Praze a já jsem se strašně styděla, že jo, já jsem jako si říkala jako ježiš, no tak já tady nepůjdu s nějakým atletickým trenérem, no to vůbec prostě ještě by mě viděl u toho, no tak to prostě vůbec. Takže tohle byl jako online coaching z Ameriky a já jsem si říkala, jo, tak to je super prostě, tak někdo mi něco napíše, že jo, 7denní zkouška zadarmo, když se mi to nebude líbit, tak to zruším, No a já jsem vyplnila dotazník, velice pečlivě, tak jak já to vždycky dělám, že jo. A tam prostě dotazy jako historie a tak. No a oni mi přiřadili tady Brianu a od té doby spolu jsme. Já jsem teda mezi tím udělala jako odbočku ještě k pár jako jiným koučům, ale vrátila jsem se k ní. No. A jsem za to velice ráda, no. A za tu dobu jako my si jenom e-mailujeme a ona mi to píše teda do aplikace Training Peaks a ten plán, ale je to skvělý, no, jako, je to fakt dobrý, no, myslím si, že a samozřejmě teď už se docela známe, takže je to čím dál lepší. No. To ráda slyším. No. Mě spíš překvapuje, že vyloženě si chtěla najít trenérku, která ti vlastně nebude moci osobně pomoci. Vlastně z mého příkladu, co říkáš, říkám, to by mělo být naopak, že chceš, aby tam s tebou někdo šel. Měla tu potřebu. Ano, no já jsem se natolik jako styděla a připadala jsem si jako natolik amatérsky a začátečnicky a říkala jsem si, já nebudu jako obtěžovat se svým běháním tady někoho, kdo jako, já jsem prostě, že jo, tak
jako pořád samozřejmě k ním vzhlížím, ale pro mě jako atletika, že jo, to je jako jiný svět, než jako tehdy byl můj svět. Dneska jsem jako fanoušek a trošku víc toho vím, ale tehdy jsem si říkala, jo, já prostě chci něco nezávazného, jako co když se mi to nebude líbit a já tomu člověku budu muset říct, že jako nechci. A tady mi to přišlo jednoduchý, když tak je odpálkovat prostě, jo, ale vůbec jsem je neodpálkovala a dneska jsem ráda za tohle vedení. Super, to mi přijde jako skvělý příběh. No já bych tady tu úvodní část jenom ještě ráda uzavřela komentářem, který nám laskavě zaslal k tématu pan doktor Pavol Babej, což je gynekolog a porodník z nemocnice ve slovenském Popradu. Pan doktor Babej říká, že absolutní kontraindikace tréninku v těhotenství je insuficience děložního hrdla, což znamená předčasný porod nebo případně potrat, a nebo placenta prévia po 26. až 28. týdnu, což je vlastně, to znamená, že ta placenta je uložená nízko v děloze a částečně nebo úplně překrývá děložní hrdlo. Potom těžká anémie, nebo závažný onemocnění srdce či plic. A pak tady máme relativní kontraindikace, a to je hypertenze, opakované ztráty těhotenství a lehčí anémie. A pak podotýká, že žena, která před těhotenstvím necvičila, tak má začít jenom velmi lehce. Pokud cvičila, tak může pokračovat, ale s nižší intenzitou logicky, bez vyčerpání a příliš vysoké tepové frekvence. Příliš vysoká tepová frekvence opět uvádí, že je individuální. A běh není vhodný začínat v těhotenství, ale pokud žena běhala už dřív, tak může pokračovat v tempu, při kterém je schopná mluvit. Takže here we go. Říká, že, a tady já tady teda zmíním tu výši, obecná a knižní doporučená hranice tepovky je 120 na minutu. Je příliš obecná. Lepší je řídit se pocitem a takzvaným talk testem. Poučení a shrnutí je, že nechte si vždycky poradit od lékaře, zda jste v těch ohledech v pořádku. No a přesuneme se teda k běhání v jednotlivých trimestrech. A začneme teda logicky prvním trimestrem, tak Baru, jak se cítila na začátku? Měla jsi nějaký nevolnosti nebo takový ty standardní únavy? No, cítila jsem se tak, jako že každým dnem bych měla dostat menstruaci. Takže jako 3 týdny. Ne, no, byl to jakoby nikdy nekončí ten jako konec luteální fáze před menstruací s úplně stejnými symptomy, že jo, takže nějaký prostě taková jako oteklost trošku, větší prsa, tahaly mě, jako taková moje klasika. A únava a pak teda pak když nastoupilo období nevolností, tak ale u mě bylo jako skoro nic. Stačilo nemít hlad, na to jsem rychle přišla, že když jsem se nenajedla, tak mi bylo víc blbě. A to běhání rozhodně proti těm mírným nevolnostem taky pomáhalo. Ale jako opravdu to bylo, já jsem zvracela jednou a to ještě bylo nějak jako fakt těsně po početí, takže ani nevím, jestli to s tím souviselo, možná jo, možná ne. A jako ty nevolnosti jsem zvládala v pohodě, no, tím jídlem a určitě fyzickou aktivitou. A jo, únava samozřejmě, jakoby únava taková hůř predikovatelná, někdy líp. Jako když jsem jednou v neděli zjistila, že dlouhý běh a odpoledne s dětmi v lunaparku a večerní cvičení s činkama jako není trojboj, který budu zvládat. Tak to bylo takový jako, aha jo, tak vyber si 2 z těchto 3 věcí a ty můžeš dělat jako v jeden den. No. Tak to jo, to bylo v prvním trimestru. A mě by zajímalo, jak jsi pracovala vlastně s intenzitou a objemem. Ty jsi zmínila, že jsi běhala spíše podle pocitu. A jak jste vlastně pracovali s těmahle hranicema s trenérkou? My jsme pokračovali v podstatě v plánu, který jsem měla předtím, protože už byl takový jako udržovací. Nebylo to, že bychom vyloženě budovali něco směrem k nějakému závodu, takže na začátku objem zůstal stejný, intenzita taky, ale jako my jsme neměli v plánu nějakou ostrou mílařinu nebo něco takového, takže normálně jsem běhala NPčka a i jako rychlejší intervaly, ale s hodnějšíma pauzama.
No, takže jako já jsem běhala třeba 5kový tempo nebo 200 do kopce, ale jako bylo tam větší odpočinek, chůze místo klusu a tak a tím se to vyvážilo. A takže za mě v prvním trimestru ten trénink byl hodně normální. Jenom tam všude byly k tomu ty poznámky, jakože ano, jako měla bys běžet v tomhle tempu, ale prostě uvidíš, když tak si zpomal něco, nebo když to byl nějaký stupňovaný běh, tak začni jako pomalejš, jo. A tak, no. No a co silovka? Jo, to jsem vůbec neměnila na začátku, to jsem prostě pokračovala ve svém běžeckém posilování a já mám ráda jako těžší činky, takže to jsem věděla, to jsem si rešeršovala separátně od toho běhu, jaký jsou pravidla pro posilování v těhotenství, takže tam jsem jako vůbec neměla nějaký obavy a ono to funguje dost jinak. Jako jsou ženy, které v těhotenství si dají třeba osobní rekord na deadliftu, jo? Což jako prostě v běhu to se ti nestane samozřejmě, ale v tom posilování to fakt funguje trošku jinak. Jo? Takže jakoby jo, našla jsem si samozřejmě pánevní dno, co dělat, to s tím cvičením dosouvisí a jak jako pracovat s tím kórem, abych si něco neudělala samozřejmě, jako protože ta správná technika je jako velmi důležitá, když zvedáš hodně. A takže to jsem si všechno předtím našla a vesele jsem si posilovala. No a pak jsem jako ano, několikrát, někdy tak, nevím, ke konci druhého trimestru jsem si říkala, tak teď už fakt s tím skončím a začnu dělat to cvičení pro těhotný. Jo, tak jsem si našla nějaký program. Jednou jsem to udělala a říkala jsem si, no tak ježiš, tak to mi nic nedává, to mě nebaví prostě. Tak jsem to zahodila a zase jsem se vrátila ke svým kettlebellům a tohle jsem udělala asi 3krát dokola. A protože fakt jako dost dlouho mi šlo posilovat tak jako předtím, no. Jako samozřejmě, ano, tak přestala jsem skákat, protože to jako nebylo úplně komfortní. A logicky tam, kde ti to břicho překáží, tak to přestaneš dělat, že jo, přemístění neděláš a jiné věci. Ale jako spoustu věcí dělat můžeš, no. Takže jsem je dělala dál. A ani u toho posilování ses jako nebála, že bys něco dělala špatně? Jako měla jsi tam tu sebejistotu, že všechno je tak, jak má být? Docela jo. Možná je to tím, že já jsem jako malá dělala moderní gymnastiku, což je hodně jako koordinačně náročný sport. A já docela, jestli něco umím, tak jako skoordinovat svoje tělo. A už jako od malička jsem se učila, co to znamená jako propnout koleno, zatáhnout břicho, jakým způsobem, jak se narovnat, jak stát na jedné noze. Pro mě to jako není nepřirozený, jo? Dělat nějaké věci na jedné noze, což jako běžec děláš hodně v posilovně. Takže v tomhle jsem si dost věřila, jo? Jakože vím, jaká je správná technika toho cviku, ať už je to dřep, mrtvej tah nebo cokoliv jiného. A vím, jak aktivovat střed těla, tak abych jakoby podržela to břicho v uvozovkách a jako prostě jak se to má dělat správně technicky v těhotenství. A takže jsem se jako nebála vůbec, no. A jo, samozřejmě postupem času jako klesaly ty váhy, které jsem zvedala, ale ne tak rychle. Jako překvapilo mě, fakt mě překvapilo, jak dlouho jsem zvedala furt to samý, jako. No. Zase nutno podotknout, že jsi trénovaná. Jako jo, určitě, samozřejmě. Že prostě jo, asi jo. ideální. Já jsem třeba teda celou dobu jako cvičila s trenérem prakticky. No. Asi bych si úplně netroufla zase jako do toho jít sama. No. Ne, určitě samozřejmě. To se jako bavíme o někom, kdo to dělal i předtím. I když teda jako já si jako začít určitě je možný v těhotenství, pokud si nikdy předtím necvičila, dokonce bych to doporučila, ale tam určitě to musí být jako přímo pod dohledem. Hodně si myslím, kontrolovaný. A jako samozřejmě hodně pozvolný a tam jako, jo, tam je třeba dát si větší pozor, ale jako rozhodně ty benefity převažují. Jako je lepší cvičit, protože jako co tě čeká po porodu, tak na to potřebuješ svaly. No, i na ten porod. Tady bychom doplnili opět informace o silovém tréninku s komentářem od odbornice na zdraví pánevního dna, fyzioterapeutky Magdalény Čolty, a která říká, že silový trénink v těhotenství může být velmi přínosný, pokud je přizpůsoben zdravotnímu stavu a trimestru.
Pomáhá udržet sílu, stabilitu a správné držení těla, což je důležité i po porodu. Vhodné jsou například cviky s vlastní vahou, dřepy, výpady a posilovací gumy, vždy s důrazem na plynulé dýchání, pánevní dno a hluboký stabilizační systém. Součástí měl být i stretching a uvolnění. Vyhnout se třeba lehu na zádech po 2. trimestru, tlaku do břicha, to se týká třeba sedů lehu, skokům, nárazům a maximálním výkonům. A lepší je více opakování s menší zátěží. Každá žena reaguje jinak, proto je nutný individuální přístup. Já třeba obdivuju tohle, já jsem jako byly cviky, které já jsem úplně třeba 100% nezvládala, tak jako předtím. No. A opravdu to zase záleží jako na pocitu hodně. No to jak ke konci už jako taky ne samozřejmě, no, ale jako řídila jsem se tím, že něco je lepší než nic a jo, prostě modifikuješ, ale pořád něco děláš, no. Pojďme k 2. trimestru. Nejlepší trimestr. Říká se, že je nejpříjemnější. Můžu potvrdit, že byl i relativně příjemný. Platilo to i u tebe, nebo jsi měla nějaký těžší chvilky? No, platilo to u mě až na to, že byl červen, červenec a srpen. Takže pro mě blbý. A strávila jsem 2. trimestr tím, že jsem se snažila jako identifikovat, nakolik za moje zpomalování může to těhotenství a nakolik za to může to vedro, který mě osobně prostě vadí dost. Kromě tady toho to bylo dobrý, no. Jako normálně jsem dál měla nějaký tréninky, jako nejenom klusy. Vlastně v 17. týdnu jsem běžela ten jakoby závod v uvozovkách. A pro mě to byla 5 teda. To byla 5 na dráze, no, ale jako prostě to bylo jenom tak ze srandy, ale jako za mě třeba pro jako psychickou pohodu, pokud máš ráda tu atmosféru závodu, tak je fajn si jako připnout to číslo, obliknout si ty rychlé boty, když jako je nepotřebuješ, že jo. A proběhnout se s těma lidma, jako myslím si, že je to způsob, jak zůstat v kontaktu s běžeckou komunitou, že jo. Aha. Pokud nechceš jenom fandit, což jsem teda taky hodně dělala, jako jsem byla velká faninka v těhotenství. Takže to doporučuju, no, i když si tam nezaběhneš žádný osobáky. A ve 4. měsíci mi Garminy zahlásili, že mám vyšší VO2 max, takže... Stalo se mi to samý. Takže k tomu bych jako jenom řekla, že to jsou ty čísla a přístroje, jo, no, tak to mě pobavilo. Těhotenská forma. Jo, no. Takže vlastně v tom 2. trimestru měla si pocit, že se dá běhat jako skoro normálně? Skoro jo. Už jsem teda rozhodně potřebovala těhotenský pás a k tomu bych řekla, že neváhejte, nečekejte, jako neplatí to tak, že čím déle to jako vydržíte bez toho pásu, tím je to lepší, to je blbost, prostě hned jak máš pocit, že by se ti hodilo to břicho nějak podržet, tak ho začni používat. To je důležitá věc a jinak to bylo dobrý. No. Jak se s tomu dostala k běžeckému pásu? No to mi řekla paní trenérka, že bych si ho měla pořídit. Já jsem si pak koupila teda jiný, než doporučovala, protože jsem chtěla takový minimalistický, jak bylo to vedro právě, tak představa, že mám na sobě další vrstvu nějaký tlustý tkaniny, která jako mi zakrývá celý břicho, tak to jsem nechtěla, no. A posloužil mi dobře ten můj, když to byl fakt jenom jako jednoduchý pás, jako ani bych řekla, že nebyl speciálně na běhání, jo, jako by ta propagace byla normálně na chození, i když samozřejmě tak ono prostě pro těhotný běžky není skoro nic, že jo? Jasně. To je jako malá demografická skupina. Tak dáme pak na Instagram. Už to tady... No, jako, tady pro mě to je úplně sebevzdělávací vložka, tady tyhle ty věci. No. Taky bez něj nevyběhnu. No. A pak už, ano, pak jsem byla úplně nervózní, jednou jsem ho někde jako zapomněla a nějak jsem se vracela pro něj, protože bylo nemyslitelný bez něj běhat. No. Ještě tam máš nějaký hacky na doplňky při běhání, těhotenství, co ti pomohly takhle dál? Hacky, no tak podprsenky samozřejmě, ale to není žádný hack, to je jenom jako posmutnělý povzdech, jako připrav si peněženku, prostě, já jsem musela projet, mám doma 3 různé velikosti, no. Mám svoji standardní a pak mám 2 různý. A teď nejsem teda na té nejvyšší, teď jsem na té prostřední. Na té nejvyšší jsem byla nějak těsně po porodu, kdy se ti ty prsa fakt jako nalijou a jsou velký. Přesně, Anička vzdychá, no, jako jo.
Jo, a mě to jako, já se nechci rouhat, ale jako nebaví mě to samozřejmě, no. Ráda bych se vrátila ke svým starým podprsenkám, který mají 3 kapsy, což je jako velice vzácný a tyhle ty moje větší je nemají a jako štve mě to, no. A máš jich málo, že jo, protože jako nechceš mít doma tunu podprsenek, tak máš 2 prostě, ty střídáš a těšíš se na ty svoje starý, no. Tak to není hack, no, to je prostě realita a nechci ani nic doporučovat, protože ty modely se pořád mění, no. Jasně. Takže jako, pak na Redditu je nejlepší si to vygooglit, jako tam ti uživatelky poradí, co si koupit, no. Tam tě poradí, no. Co nechceš. Ano. No a pánevní dno, který už jsi zmiňovala, dala si mi úžasný tip, tehdy si mi posílala aplikaci, tak je to důležitý téma, hodně se o něm mluví, tak jak ty jsi s ním pracovala? Já jsem od začátku 2. trimestru začala dělat tak jako 3krát týdně, na 1/4 hoďky, vyloženě jako cviky na posílení pánevního dna, což začíná tím, že se učíš jenom dýchat do bránice. Ono je to jako složitý docela a snažíš se teda nějak aktivovat bránici, ten hluboký stabilizační systém a pánevní dno a učit se to nějak jako ovládat v nějakém rytmu, protože to všechno spolu souvisí. A zároveň tohle je třeba zapojit do toho posilování. Jo, to je vlastně, takže vlastně jsem sice 3krát týdně dělala jenom pánevní dno, ale pak jsem zároveň při každém cvičení, při každém cviku, při každém dřepu, mrtvým tahu a tak dále, jsem udělala jakoby tu aktivaci, jako když jsem to dělala samostatně a to je za mě naprosto zásadní. No, a to jsem dělala pak do konce těhotenství a pak vlastně v jiný formě i po porodu. A před porodem asi měsíc jsem začala dělat i jako protahování a uvolňování pánevního dna, no, protože to je takový jako Bčko, který je třeba k tomu Ačku přidat, protože ono je potřeba obojí. No. No my tady právě opět, teda co se týče pánevního dna, tak jsme získali nějaké poznatky od paní Magdaleny Čolty, kterou už Terka zmínila, od fyzioterapeutky pánevního dna. A ta teda říká, že má velký smysl věnovat se pánevnímu dnu preventivně už během těhotenství, anebo ideálně i před ním, ale to teda jako nevím, kdo úplně dělá. A v těhotenství pánevní dno nese stále větší zátěž, proto je důležité umět ho vnímat, aktivovat i uvolnit, jak říkáš. A cvičení zahrnuje nejen takzvané Keglovy cviky, což jsou teda jednoduché cvičení vlastně na posílení svalů toho pánevního dna, to znamená těch svalů, který pomáhají udržet všechno. Moč, stolice a vnitřní orgány. A to dítě. No ale ono jako opravdu často po tom porodu, pokud no, tohleto jako pokud to nějak oslabí, tak tohle je právě největší průser. Když se ženský třeba vrátí brzo, když se vrátí brzo po porodu, tak jako ty orgány... Tak se počurají při tom. No a nejen to, jsou jako spousta dalších jako důsledků. No a že je důležité i správné dýchání a relaxace, aby nedošlo k přetížení a začít lze teda už od začátku těhotenství podle stavu a doporučení lékaře a nejprve se zaměřit na dech a uvědomění, později přidat jednoduché cviky a zapojit hluboký stabilizační systém. Potřeby jsou individuální, některé ženy pánevní dno posilují, jiné uvolňují a cvičení připravuje na porod, snižuje riziko inkontinence a urychluje regeneraci. Podepisuji. Tímto bych nás přepojila ke 3. trimestru, kde ten pohyb je většinou limitovaný. A jak to bylo u tebe? Jo, já jsem si ještě docela užila 7. měsíc, protože bylo září a poklesly teploty, takže to bylo takový jako falešný zlepšení, protože se mi lépe dýchalo. A poslední workout jsem šla ve 28. týdnu a to jsem tehdy teda nevěděla, že bude poslední. A ještě ve 30. týdnu jsem běžela míly, jakože závod zase v uvozovkách, takže míle v thresholdu, ale zase prostě byla ta příležitost zase se vidět s běžeckou komunitou, to byla extra míle KPMG. Do konce 7. měsíce jsem běhala, já nevím, tak 20 až 30 kilometrů týdně, což byla tak polovina mý předchozí kilometráže. A pak už to jako... Pak ten sešup byl vlastně docela rychlej,
a ve 36. týdnu jsem běžela naposledy. No, pak jsem prostě chodila, trošku jsem se snažila veslovat. Ale samozřejmě, jako, že jo, ta perfektní veslařská technika jako vyžaduje velký zapojení toho břicha. Jo, takže jakoby, takže se tak jako šoupeš na tom sedátku, že jo, a taháš to rukama a nohama, což je jako špatně samozřejmě, ale jako dobrý, tak prostě jsem to trošku jako pošulíchala, no, jako aspoň něco, jako a věděla jsem, že to není úplně ideální technicky, no, tak to bylo tak jako pro srandu. Tak bavíme se o 3. trimestru. Aničko, jak to máš ty teďka? Já jsem aktuálně na nějaký kilometráži, taky asi jako teď už 30 týdně. A zjistila jsem, že jako předtím jsem běhala, já nevím, 5krát týdně. No. Šlo to úplně v pohodě. A teď už jako teda ta regenerace je potřeba. Takže já obden chodím plavat, takže mám nějaký kardio, to je dobrý. To je fakt super. No. A obden běhám, jako sáhnu si tak, včera jsem šla 11, myslím, nebo předevčírem. Ale jako, jo, jde to, ale jsem už velmi opatrná. Já se hlavně bojím, aby právě, jak jsi to říkala na začátku, že to dítě vypadne. Tak já se bojím, že už by mohlo. Jako to takhle nefunguje. No, já nevím, já mám občas ten pocit. Jako řekla jsi někdy právě to, takový to, já to třeba mám trošku, že už si říkám, tak teď už uberu. Pro mě ten signál byl, když jsem jako dostávala už takový jako trošku křeče do chodidel. Už prostě chodidel? Těžký. No, protože je těžký. No, jasně. No, jo. Tak kdy ty jsi řekla, jako, že už je na čase možná ubrat? Tak to já jsem si říkala kontinuálně, jo, jako to jsem si od začátku říkala jako na mnoha trénincích, některý jsem prostě ukončila a některý i z úplně jako iracionálních důvodů. Já to bych se ještě teda skokem vrátila k 1. trimestru. Na tom je vlastně za mě nejtěžší ta práce s hlavou. Protože já jsem třeba běhala nějaký 200 do kopce, což je docela můj oblíbený trénink. A jednu jsem běžela jako na moje poměry fakt jako dost rychle. A úplně mě vylekalo, jako jenom to číslo, který jsem viděla na těch hodinkách, že jo. Jsem se jako koukala, ježišmarja, prostě. A přestala jsem a šla jsem domů, jo. Ale jako byl to úplný nesmysl, jo. To je prostě bylo to. A nebo mě tak jako začalo píchat někde něco v břiše, tahat, že jo. Tak jsem říkala, ježiš, no, tak radši přestanu a klušu domů, že jo. A pak jsem zjistila, že to jsou střeva. Prostě jako trávení, velký téma, že jo. A to se mi stalo několikrát, jo, než jsem na to přišla, že teda, jo, jako nic se neděje, problém je jinde. Tak to bych jenom jako se vrátila, že to si musíš vyřešit v 1. trimestru tohle a pak už jsi zkušenější. No a v tom 3. jo, jako mě bolelo lítko, no. Takže samozřejmě taky jsem si vygooglila hlubokou žilní trombózu, že jo. Ale jako pak jo, probrala jsem to samozřejmě i jako s porodní asistentkou jsem to řešila. No a pak už mě to nebavilo. Jako já jsem přestala v momentě, kdy už se to jako opakovalo, vždycky jsem vyběhla a asi po 1,5 kiláku prostě mě to začalo bolet a už to jako... Už tě to nebavilo? Už jako nepřevažovalo to pozitivní, takže jsem řekla, že to balím. No, tam jsem chodila na procházky. Možná to lejtko je dobrý zmínit. To je docela totiž podstatná věc. Mně se to stalo taky, to je tím, že jsi prostě těžká. No, jako, jasně, no. Ty přibereš hroznou váhu za krátkou. No, já jsem byla už oteklá, pak samozřejmě ke konci, no. Ale ono se to stává, ale nikdy nevíš. Ona to může být tromboza. A tromboza je pěkný průser. No, jako, jasně, když si vás začne jako táhnout lejtko v těhotenství, tak je dobrý si zajít na angiografii, nebo prostě si to nechat zkontrolovat někde v trombocentru. Takže možná poznámka pod čarou. Určitě, no. Máš tipy a triky, jak se vypořádat s nepohodlím? Řekněme, že těžší dech, tlak na břicho. No tak těžší dech se řeší velice originálně, takže zpomalíš. A no ta železo možná, jo? Jakoby nenechat se, to je taková závorka. Já bych se nenechala jako manipulovat do situace, že anémie v těhotenství je normální, že ti to má být jedno a že když se tak jako plácáš někde na spodní hranici normálu,
pro běžnou populaci, takže je to OK a nemusíme to řešit, jo. Takže jakoby já bych teda za sebe bych se snažila o suplementaci a snažila bych se to udržet v nějakých rozumných hladinách pro vytrvalostní sportovkyně, což je trochu jiná hladina než pro běžnou populaci. No, takže to je ten těžší dech. No, tlak na břicho se řeší tím pásem. No a pak samozřejmě ta dobrá podprsenka, jakože čím větší prsa máš, tím důležitější to je. Doporučuješ investovat? Jo, tak na to se neohlížet, tak prostě jako ve špatný podprsence se běhat nedá. Dobře, když teda nemáš žádný prsa, tak asi jo, ale jako... Ono je máš, ale v třetím trimestru prostě už máš prsa. V třetím trimestru je mají úplně všichni, takže jako to je jedna věc, kde teda bohužel musíš investovat, no. Poslední bod třetího trimestru, jaký byl ten pocit, že už se blížíš do finále? No, tady jako nechtěla bych tě nějak odradit, ale to není finále, je to spíš startovní čára, jako z pohledu matky 10měsíčního dítěte. Pro mě konkrétně, já jsem to měla stejně jako ty na podzim, já jsem měla hodně práce, neměla jsem jako úplně čas o tom přemýšlet a teď, že jsem podnikatelka, takže jako nemám mateřskou, takže jsem jako tlumočila ještě 3 týdny před porodem a na počítači jsem dělala tak jako kontinuálně. Já jsem vlastně o tom moc jako nepřemýšlela. Jo, asi týden před porodem jsem si otevřela kurz hypnoporodu, který jsem si zakoupila. Takhle jsem si to přečetla a řekla jsem si, jo, tak to už asi nestíhám. to už je pozdě, tak jsem to vlak mi ujel. A dneska už vím, že to jako není pro mě. Určitě to pro někoho může být dobrý, pro mě ne. Pro mě teď už definitivně vím, že až teda bude další kolo, tak další kolo. No někdy jako asi, jo. Tak použiju prostě ten sebecoaching v hlavě, který máš, když závodíš. To jako za mě je to pro běžkyni nejlepší, takový to, jak mluvíš sama se sebou, že jo. Někde na maratonu ideálně. A tak to si říkáš různý věci. No a jako za mě to při tom porodu je tohle jako nejfunkčnější. No. Pro mě to tak bylo. Tak to mě zaujalo, jako, že ta self-talk, kterou si říkáš jako při závodě, tréninku, ty bys to doporučila použít jako i při tom určitě, porodu? Pokud nás poslouchají nějaký běžkyně, tak já bych jim to doporučila, aby to vyzkoušeli. No, protože to je dost podobný, že jo? Tak jako by ty kontrakce jsou jako nějaký intervaly, mezi nima jsou pauzy, když teda máš štěstí a probíhá to nějak normálně samozřejmě, někdy pak máš smůlu a moc pauzy nejsou, ale tak to je jiná story. Tak ty musíš vydržet ten interval, že jo, tak to známe všichni, jo, jako kolečko na dráze prostě, nebo 2, tak jako počítáš, kolik ti zbývá, že jo, říkáš si, jo, tak to ještě vydržím, hraješ se sebou takový ty hry, jakože tak ještě vydržím 100 a pak zastavím, ale jako víš, že to není pravda, že pak ještě to doběhneš do cíle samozřejmě, že jo, tak tohle všechno na sebe můžeš použít, no, nebo jako na závodě, já si někdy říkám, jako když běžím třeba z kopce lehce, tak si říkám, teď odpočíváš, teď úplně relaxuješ, jo, když samozřejmě nerelaxuješ, ale snažíš se si to jako vsugerovat, že teď si odpočineš v tomhle kilometru a pak ten další zase se víc zasnažíš a hraješ se sebou takový hry mentální, no, tak jako za mě to je úplně stejný, jako porod je ultra, že jo. Akorát nevíš, kdy to začne, jak to bude dlouhý. Jak dlouhá byla tvoje cílová rovinka? No, cílová rovinka byla docela dlouhá. Už jsem to jako moc nevnímala, ale myslím si, že jako... Našla jsem tu energii. 1, 2 hodiny. Energii jsem našla, protože můj muž mi ve správnou chvíli řekl, že běžím poslední kilometr maratonu. Pane bože. A to přesně, ale to přesně, to je dobrý, ale to je skvělý, tak to přesně víš, co to znamená, jo, a přesně jsi schopná se tak jako vchopit, jak bys měla v posledním kilometru maratonu, už máš natrénováno, že? A neplazíš se tam po zemi. A jako pro mě to bylo úplně to, co jsem přesně potřebovala slyšet. Jako. No tělo tě pak taky vyklusá, tak vždycky říká, jo. Míle, musíš... Jo. Ne, vyklus už mě nenutil, no. Tak tady to přirovnání se mi líbilo. No. A my to zase doplníme komentářem od gynekologa pana doktora Pavola Babeje. V prvním trimestru je důležité, jak se žena cítí. Hlavně spousta žen má obavy, protože je to období s největším rizikem potratu a období nevolností. A ne každá má chuť běhat. Možná tak kolem záchodové mísy.
Běh v těhotenství měl být hlavně o pocitu s lehčí intenzitou, jinak hrozí křeče v podbřišku. Druhý trimestr je obecně nejbezpečnější, břicho ještě nepřekáží, nevolnosti obvykle ustoupí, doporučuje se sportovní podprsenka. No. A pokud se objeví bolest nebo špinění, je nutné ihned přestat. Kvůli změně těžiště je také důležité dávat pozor na pády, proto je lepší běhat po rovném povrchu. No a ve třetím trimestru není běh zakázaný, ale může být méně komfortní kvůli stabilitě, proto je často doporučená rychlá chůze. Pokud ale žena běhá, intenzita by měla být taková, aby byla opět schopná mluvit. To v podstatě shrnul všechno, co tady Bára říkala. Kromě teda té trenérky, kromě Briany. Konzultovala se to ještě s někým? Já nevím, jestli jsi měla fyzioterapeuta nebo nějakého odborníka. Neměla, ale já jsem všechno, to bylo jako samostudium to bylo. Ale našla jsem si český fyzioterapeuty, o kterých si myslím, že to dělají dobře a že jako jsou moderní, informovaní a všechno. A v případě potřeby jsem byla připravená tam vyrazit a mám to prostě v záloze, že jako kdyby něco, tak se obrátím na ně. No. Jmenují se MINT terapie. Ano. A ty jsou za mě jako asi nejlepší, co jsem našla. To mi doporučovala i kamarádka Verča Vodlíčková. Já bych ještě chtěla teda možná říct, že jako já teda jsem měla okolo sebe tebe a Verču, takhle z holek, co vlastně nějak amatérsky běháme a pro mě to bylo hrozně jako pro mě to vlastně bylo super, jako to, že jste to šérovali v obě dvě, tak mě to hrozně uklidnilo. Já si myslím, že bych měla z poloviny tolik odvahy takhle jako běhat a trénovat, kdybych jako neviděla třeba vás ve svém blízkém okolí, tak to bylo jako hodně uklidňující prvek, takže díky za to. No pro mě taky, já jsem to měla úplně stejně a proto tady dneska jsem teda, protože mě to pomohlo úplně nejvíc, no, když jsem viděla ty ženy, jak to sdílí. Jak reagovalo tvoje okolí? Řekněme rodina, kamarádi, komunita. No nijak speciálně. Můj muž, ten byl rád, že mám dobrou náladu, že mě nic nebolí, že mě nebolí záda, že jsem si vlastně vůbec na nic nestěžovala celé těhotenství. Jinak rodina nějak, jo, tak byl tam ten jeden komentář, jako že nemůžu běhat. A jinak zbytek rodiny, myslím, že důvěřoval mému úsudku. A v rámci komunity, jo, to musím říct, že jsem si všimla jako pár chlapů, které spojovalo to, že byli málo informovaní a vysoce kritičtí. Aha. A protože prostě se jich to netýká, tak asi jakoby, že o tom nic neví, ale jako názor sdílejí, protože proč by ne, že jo? Tak jsem se snažila jako je trošku edukovat, ale jako samozřejmě nebudu tady někoho jako na sílu přesvědčovat o něčem, no, ale jako jo, pár hlasů bylo, no. Ale bylo to čistě jenom jako jejich nějaký jako iracionální přesvědčení, že jim se to nezdá, no, ale tak to jako to nestačí. Pouštila ses potom do té, jako řekla, edukace? No lehce, ale samozřejmě, když člověk vychází ze základu, že neví opravdu nic, tak to jako je těžký, no. A jako já zase nebudu tady někoho evangelizovat, jako dobrý, jako na to nemám čas. Jo, jako snažíš se prostě být dobrým příkladem a víš, že k těm ženám, který to potřebují, se to snad dostane. Děláš to nejlíp, jak umíš, máš informace nejlepší, jaký umíš získat a prostě. Proč evangelizovat někoho, kdo nemá dělohu? Protože někdy, nedej bože, bude mít taky nějakou ženu, že jo, třeba běžkyni, ale tak ona mu to vysvětlí potom. No. Pojďme tě trochu představit i mimo těhotenské téma. Máš svoji vlastní překladatelskou firmu a pracuješ na významných projektech. Tlumočila si třeba vítěznou řeč Trumpa po volbách a nebo jeho návštěvu v Paříži v prvním volebním období. Jak zvládáš tuto náročnou práci kombinovat se sportem a rodinou? No, zeptejte se mého muže. Jo, no tak jak jsem říkala na začátku, no, máš stoličku, ta má 3 nohy a jsi si vědomá toho, že skoro nikdy nejsou všechny stejně dlouhý, nejsou všechny na 100%, ale pořád je to za mě jako
jako nejlepší možný nastavení životní. Ten aspekt, že mám firmu, je vlastně v pohodě, protože mít firmu znamená volat, psát e-maily a delegovat, což zvládáš i s dítětem. Jednou jsem absolvovala hovor s dítětem na klíně, který se kojilo a spalo prostě, já nevím, pár týdnů po porodu a ten člověk to vůbec nevěděl, že on na druhé straně, tak to je v pohodě. No, pokud jde o to moje vlastní tlumočení, že teda já jdu někam na konferenci, tak to taky se dá kombinovat docela dobře, protože si prostě vybíráš, kam chodíš. To bych navázala na Aničku, která teda mluvila o tom, že máš dítě v nějakém kariérním bodě, kdy máš pocit nějaký stability a že už máš něco za sebou, tak samozřejmě na to se to hodí, ano, být jakoby už trošku pokročilejší tady v tom a mít na výběr a říct, na tuhle akci jdu a na tuhle akci nejdu, tak to je fajn. Co nejde, nebo pro mě teda je cestování a jako ano, řekněme si to upřímně, ta jako úplně nejlepší práce v mém oboru zahrnuje dost cestování a lítání tam a zpátky po Evropě a to jako nechci teď dělat a nevím, kdy to začnu chtít dělat, možná nikdy. Tak jo, to je třeba trošku mínus a jako samozřejmě, že tu práci tím pádem jako nedělám ji teď na ty nejlepší úrovni, na který bych jinak mohla. Jakože já na to mám vzdělání, certifikace, bobříky, jak já říkám, mám to jako nazbíraný ty frčky a mohla bych to dělat, ale prostě jako kvůli dítěti to teď nedělám. Prioritu máš prostě někde jinde. Jo, tak jako no bylo by to velice složitý, jo, tak musela bych, nebo tak jako dítě je kojený, že jo, takže by se mnou musel někdo lítat a tomu někomu bych musela platit letenku a ubytování a pokud by to nebyl někdo z rodiny, tak bych mu musela platit i za to hlídání, že jo. A to už jako je otázka, jestli by se to vyplatilo a pak je otázka, jestli chceš jako to dítě samozřejmě, aby to podstupovalo, jo. Pepík je dost jako v pohodě a vyklidněný, ale prostě je to jako stres, že jo. A takže teď jsem se rozhodla to na téhle úrovni nedělat, dělám v Praze, co můžu dělat. No a pokud jde o to, jak se to celý kombinuje se sportem, tak tam je za mě klíčový ten partner. Jako on mi v životě neřekl, teď nechoď běhat. A já jsem mu v životě neřekla, teď nechoď běhat. Takže jako priorita je jasná. Jako musíme si oba otrénovat a pokud to znamená sednout si občas ke kalendáři a trošku se zamyslet, tak to prostě uděláme a nekoukáme na Netflix. Tak. A mohla by se podělit teda o nějaký nejzajímavější momenty tvý dosavadní kariéry? Myslím, že to je hodně zajímavý, že tady jen tak simultánní tlumočnici mít nebudeme. Nejzajímavější momenty jsou asi ty prezidentský, no, to znamená tlumočení v televizi, na který jsem se s postupem času tak jako specializovala, to znamená, jo, byl tam ten Bidenův inaugurační projev, teď ta poslední vítězná řeč Donalda Trumpa, no. Tak Donald Trump je vždycky zajímavý ve smyslu, že vůbec nevíš, co bude říkat. A pak to slyšíš a nejsi si jistá, že jsi dobře slyšela, ale jako ujistit se nemáš čas, takže tam prostě musíš něco říct. Tak v tom on je velice specifický a nedělá se to snadno. Někdo se nedělá snadno, protože je strašně jako vzdělaný a fantastický řečník a prostě hází tam nějaký citáty z Bible a latinský věci a nevím co, tak to jako není ten případ, ale obojí se dělá velice těžko, no, ale mě baví ta intelektuální výzva v tom. A taky mě baví, že když to děláš, jakýkoliv tlumočení, tak seš opravdu velmi silně ve flow, ve smyslu, že to nemůžeš dělat vůbec nic jiného, to se prostě jenom soustředíš na to, že přijímáš informaci, zpracováváš, nějaký posíláš dál v tom druhém jazyce, zároveň kontroluješ sama sebe, co říkáš, jestli neříkáš nesmysly a už přijímáš zase další informaci a je to jako záhul. Svým způsobem je to takový cvičení mindfulness. Být 100% v přítomnosti. No musíš být absolutně 100% v přítomnosti, no, to jako nejde. No. Mně to přijde jako strašně zajímavá profese. No, jo. Osobně jsi asi jediná tlumočnice tady, kterou jako znám. Jo, to je nás málo, no, a bude nás ještě mít. Jak ses k tomu ty dostala? Mně vždycky šly jazyky, já jsem celkem rychle
četla, česky teda, Aha. a pak jsem rychle přišla na to, že mám talent na jazyky a takže jsem si řekla, že budu chtít studovat překladatelství a tlumočnictví. No a potom na škole, na vysoký, jsem celkem rychle zjistila, že mě baví ta komunikace s lidma, takže bych radši chtěla tlumočit, že jo, na těch akcích a živě, co se říká, a ne psát na počítači, co se píše, i když jako to taky trochu dělám. No, tak jsem se specializovala na tlumočení, vystudovala jsem tu specializovanou školu, kterou tady na to máme, a začala jsem tlumočit. No. Když mluvíme o kombinaci práce, rodičovství, pojďme se podívat na návrat po porodu. Jak vypadaly tvoje první týdny po porodu? To si budete smát, ale víte, jakou radost mi udělalo, že jsem si mohla sednout k počítači a odbavit přijaté faktury. To bylo skvělý. Protože prostě to byl jako kousíček mě, že jo, mých normální činnosti. A to bylo úplně ideální, že jo, tak jako nebylo to moc náročný na přemýšlení, ale prostě tak jako jsem si mohla trošku dělat tu svou práci a pak to samozřejmě narůstalo, ale tak za mě to bylo jako ideální a byla jsem za to fakt ráda. No a pokud jde o ten běh, tak týden jsem nedělala nic, ani jsem moc nechodila. Druhý a třetí týden už jsem docela začala chodit, jakože 8 000 kroků denně a víc. No a začala jsem intenzivně s tou rehabilitací pánevního dna, jakože půl hodiny denně, každý den. A myslím si, že to bylo fakt jako klíčový. A čtvrtý týden jsem k pánevnímu dnu přidala lehký posilování, jakoby pro mě lehký, který bylo teda nějaký speciální těhotenský, jakože poporodní. To jsem si našla zase v jiné aplikaci a přišlo mi to dobrý. No a pátý týden teda se přiznám, že jsem jako udělala návrat k běhu, ale jako velice opatrně. Abyste si to představili, já jsem si to našla, jak to vypadalo. Mělo to 20 minut dohromady. Na začátku byla 5minutová rozcvička ve formě rychlé chůze a pak jsem 15 minut měla strašně pomaličku běžet 30 až 60 sekund a prokládat to minutovou chůzí. Tak to byl jako můj trénink první. Jo, takže jako opravdu bylo to velice pozvolné a jasně pak se protahovaly ty intervaly běhu a zkracovaly se intervaly chůze, ale v tomto duchu jsem běhala 9 týdnů. Jako 9 týdnů tímhle stylem. Jo? A jo, na konci, v tom 9. týdnu, to bylo třeba 5 až 8 minut běhu a k tomu chůze 30 až 60 sekund. Takže jako to už se hodně převrátilo samozřejmě a celý to třeba mělo 50 minut dohromady, to už je docela dlouhý, jo? Ale pořád jako tam byly ty pauzy a teprve 10. týden jsem tam měla jako nepřerušovaný běh. Jo? Což bych vyzdvihla, protože já jsem slyšela v minulosti, že jo, různý příběhy různých žen a někdo někde říkal, že teda se rozhodl, že začne běhat po tom porodu a první den ta paní běžela 1 kilometr a druhý den běžela 2 kilometry a třetí den běžela 3 kilometry, tak to mi jako nepřijde dobrý. No. To si myslím, že jako není úplně jako ideální struktura. A v tomhle fakt bych jako chtěla ocenit svou trenérku. Podle mě to jako je inteligentní a dala to dobře dohromady. No. A ty jsi vlastně zmínila, že už 5. týden, ještě než po 6 nedělích, se to pustila jakoby trošku dřív, než by se správně mělo. Ano. To jsem udělala, protože jsem si udělala britský test připravenosti pánevního dna na běh, který má, myslím, popsaný česky Klára Mirvaldová na svém Instagramu. Někde to má tam uložený, taky si ho dělala. A to je za mě jako super soubor cviků, který, když uděláš bez větších potíží, tak si můžeš považovat jako připravená na běh a můžeš to zkusit. A za mě je to teda mnohem lepší vodítko, než zase nějaký arbitrární číslo, jakože po 6 týdnech
po 10, po 12, protože jako jsou i porody, kde ani těch 12 týdnů nestačí a musíš začít mnohem později, jo. Takže jako já bych se zbavila asi nějaký jednotný hranice a řekla bych, že to je opravdu velice individuální. A co jsem tak slyšela třeba tu Kristýnu Meky, tak tam myslím, že na to šla tak jako po 3 týdnech. Tu teda trochu tlačil čas, že jo. A ani nevím, kdyby tady teď seděla, jestli by nám třeba řekla, že jí to přišlo jako ideální nebo ne, že jo. To je samozřejmě druhá stránka toho příběhu, to nevíš, no. Ale obecně jako se uvádí, že jako když je opravdu všechno úplně super a jsi ta olympionička a všechno skvělý a projdeš tady tím testem, tak jako čistě teoreticky po 3 týdnech to můžeš začít dělat, ale jak říkám, jo, jako já jsem vám tady odvyprávěla, jak vypadal můj trénink v uvozovkách, tak to jako někdo by to třeba ani nenazval během, že jo. Takže to je otázka. No. Zase, nikdo tady nejsme olympioničky. Ne. No. Já si myslím, že teda, a jak říkáš, je to individuální. Můžou být i případy, kdy 12 týdnů nestačí. No jistě, určitě, no. Ale já jsem furt jako hodně konzervativní v tomhle, nebo jestli hodně, ale myslím si, že 6 nedělí si minimálně počkám. Pak si možná pak v mém plánu je, že se zajdu na fyzio, novintu a nechám si to odbrzdit, nechám si dát zeleno. Ale minimálně teda myslím si, že to 6 nedělí je mnohem bezpečnější dodržet ho, než to udělat naopak. A znám případy, kde to dopadlo velmi blbě teda. Jo, no a nic ti neuteče, no. Ono často totiž se necítíš špatně a vrátíš se předčasně. Jo. No a nicméně tady teda zase bych to doplnila komentářem od fyzioterapeutky, který se týká teda optimálního návratu k běhu, tak zase tak říká, že individuální obecně, a je to obecně, se doporučuje vyčkat aspoň 3 měsíce, ale záleží samozřejmě na typu porodu, císař nebo vaginální hojení, stavu pánevního dna, břišní stěny a celkové kondici. No a po vaginálním porodu musí pánevní dno zvládnout zátěž bez příznaků, to znamená zase únik moči, tlak. Po císaři je klíčové hojení jizvy a posílení břicha. A sport by neměl být provozován na úkor spánku. A nejprve je vhodné začít chůzí a stabilizačními cviky, teprve bez obtíží přejít k pozvolnému běhu a zase ideálně pod dohledem fyzioterapeuta. No a na závěr prostě doba návratu bych řekla, že opravdu je velmi individuální, někdo se vrací po 6 nedělí, někdo prostě hlavně potom císaři musí počkat díl, tam se to prostě hojí díl, máš hluboký řez v tkáních. No a myslím si, že zase úplně nejvíc ideální počkat na schválení odborníkem, nějakým kvalitním fyzioterapeutem. Jo, za mě to fyzio, jako já jsem si řekla, že si udělám ten test a že si to vyhodnotím. A taky pozor, bych ještě zdůraznila, že to není jednosměrka. Ty jako můžeš ten proces vždycky zastavit. To trvá jako na ještě mnoho týdnů až měsíců po té, co začneš. Jako zase všude v tom tréninkovém plánu jsem měla napsáno velkými písmeny a vykřičníkem a červeně, že pokud prostě se začneš počurávat nebo cokoliv jiného, bude tě bolet kdekoliv, jakkoliv, cokoliv, nebo, to bych chtěla zdůraznit, budeš cítit takovou jako tíhu v tom pánevním dnu, tak to znamená, že nejsi ready a máš prostě přestat a zkusit to později. Jo? A to jakoby, to je třeba neustále vyhodnocovat. A zejména tu tíhu bych fakt chtěla zdůraznit, protože to se může zdát, jako že to není nic moc a že to nevadí a že to jako nějak přeběháš, ale pokud prostě se necítíš úplně normálně, to znamená, že vlastně necítíš jako nic, že jo? Že normální člověk nechodí po ulici a nemyslí na své pánevní dno, že? tak to znamená, že bys jako neměla začít, nebo bys měla prostě si dát pauzu od toho návratu, no. Nebo taky tě to může začít bolet třeba až druhý den, že jo? No, takže jako tohle jsou všechno jako ty hvězdičky, poznámky pod čarou, který bych k tomu svýmu návratu jako chtěla dodat. No. A ano, určitě máš pravdu, Aničku, že jako ideální scénář je, že si zajdeš do toho Mintu nebo někam a asi je to úplně nejlepší. No.
Regenerace proběhla po porodu v pořádku, rozběhala ses. Jak se pak vyvíjely tvoje výkony a jak se zvrátila k závodění? První závod byla asi 5, vaše liga. Tam jsem ti fandila. Tam si mi fandila, no jo, vlastně tam si byla ty. Jo, to bylo dobrý, tam jsem běžela asi jako, nevím, nějaký takový svůj standard, nebo jako asi 3. nejrychlejší čas na té trati, jako já prostě 5 v Braníku běhám jako furt pryč, takže mě by zajímalo, kolik jich tam mám. Jo, to bylo docela dobrý, no jako takovej benefit toho návratu u mě bylo, že já jsem dřív před těhotenstvím, na začátku každého běhu po 20 minutách jsem se prostě musela jít vyčůrat. A teď už ne. A já si fakt jako myslím, jestli náhodou prostě to, že jsem se tomu pánevnímu dnu trošku pověnovala, jestli to jako není... Pánevní jako Schwarzenegger. Jako se zvrátila silnější. Jestli to teď není jako lepší. Jako nevím, jo, fakt mě to napadlo, protože tenhle problém prostě teď vůbec už nemám, jo. V tomhle je to lepší. Pak byly ještě nějaký další závody na jaře, ale tak jako ty osobáky velký přišly teď na podzim, no. Jakože Opavská míle, to byl prostě závod mýho života a ona je to rychlá tráť, jo, ale i když si k tomu přičtu teda pár sekund, jako, což by člověk asi měl, je to trochu z kopce, tak pořád jako jsem na své poměry běžela hrozně rychle a teď jsem o víkendu běžela i teda osobák na 5 na Run Tour, no. Gratulujeme. Jako, no, díky. Gratulujeme. No. A jak vypadá tvůj trénink vlastně teďka? Vlastně Pepovi je 10 měsíců. Kolik toho naběháš? Jak moc z toho obsahuje třeba síla? Jo. Či pozměnila si své tréninkové postupy s tím, že vlastně dáváš ještě možná větší nadhled na to, jak posloucháš vlastní tělo? No, pozměnila jsem spíš celkově objem a tu strukturu. Běhám 5krát za týden. To jsem už dělala i předtím, že jsem si to stáhla prostě na 2 volný dny a nejenom 1. Asi hlavně kvůli práci. A z toho 2 dny jsou těžký trénink. Předtím tam byly pokusy jet jako takový ten, řekla bych, standardní, možná americký systém úterý, pátek, neděle. Ale prostě jako nedávala jsem to, no. Protože úterý, pátek, neděle není úterý, pátek, neděle. To je pátek, neděle, úterý. A když se na to podíváš takhle tou optikou, jakože od pátku dál, tak je to prostě jako docela náročný. A takže jsem to opustila, no a k tomu posiluju 2krát týdně. Snažím se to dělat v ten den toho těžkého tréninku nebo den poté. To je občas náročný, no. A hlavně se to musí nějak rodině všechno poskládat do kalendáře, takže někdy se soustředíš jenom na to, abys prostě to nějak tam odbavila a někdy třeba ta sekvence není úplně jako perfektní, což neznamená, že dělám hovadiny typu, že bych šla 2 těžký dny za sebou, ale prostě jako celkově mi to přijde celkem udržitelný. No a kilometráž mám teda teď vlastně nejnižší, co jsem kdy v životě měla. No. Ale mám z toho ty osobáky, takže dobrý. To jsem se rozhodla už před otěhotněním, že jako maratony dobrý, vyzkoušela jsem si a teď jako na hodně dlouhou dobu bych chtěla zrychlit a nebudu zrychlovat skrz maraton, to je takový časově nepraktický. Takže jsem si říkala, že zkusím tu míli, no, což většina hobíků že jo, ignoruje. No, míli 5 a možná si dám 1 10 teď, no, v listopadu. Hele, a přesně kde tu míli běháš? No, jako skoro nikde. Já shodou okolností, když jsem jela z Apolináře, tak jsem potkala Báru ověšenou psem, dítětem a mnoha zavazadly. A jela někam úplně do toho, co to bylo, Havlíčkův Brod, nebo jela prostě někam asi hodinu, asi jo, aby si zaběhla míli, nebo spíš, já myslím, že Štěpán to byl Štěpán, no, a ten tam, no co míli, jenom kilometr. Jeli jsme do Havlíčkova Brodu na pouhý kilometr. Ale ještě běháte někde v tom Pacově? Míle v Děčíně, hele, v Děčíně mají jednak děčínská míle, to je v červnu, a pak mají tradiční večerní závody, se to jmenuje, a to je na konci srpna a tam je taky míle.
A paradoxní je, že teda to jsou opravdu anglický míle, jo? To nejsou 15 stovky. Já jsem vlastně letos, já jsem žádnou 15 neběžela, to jsou všechno míle, což se ani u nás jako takovou tradici to nemá, že jo. No a pak já bych opravdu chtěla tady udělat reklamu Opavské míly. To je opravdu fantastický závod, který pořádá pan Jiří Sýkora, že jo, stále náš rekordman na 5000 metrů se svým synem a rodinou. A je tam skvělá atmosféra. Je to fantastická trať, má to ideální tvar ty hokejky, že je to prostě rovný a jedna zatáčka před cílem. Je to velice lehce z kopce, takže jo, jako teď nechci lhát, ale myslím si, že to není eligible jakože na rekordy, ale nevadí. Ale jako je to skvělý prostě. A za mě ten žánr silniční míle je něco, co má velký potenciál. Abych jako udělala nějaký další u nás. Myslím si, že já bych to těm hobíkům naordinovala. Hele, je to rychlý, krátký, stihneš nedělní oběd rodiny, prostě jo, manželka nebude nasraná, že jo, jako dobrý, je to lepší než triatlon. Ale je to v Opavě. Tahle ta je v Opavě, jako... je to z ruky, ale no tak uděláš si výlet. Jede tam vlak. Jede tam vlak, no, který teda ten náš měl zpoždění hodinu, což bylo jako vynikající. Ale i tak to byl skvělý osobní rekord. No. A to v Pacově? To je v Pacově se běhá, Pacov je v druhé lize, takže tam jsme jezdili kvůli tomu, že jo, protože Štěpán běhá druhou ligu. Kolik kilometrů to je prosím tě od Prahy? Nevím, tak není to tak, no, přestup je v Táboře, no, jezdíme vlakem, takže nevím, kolik je to kilometrů. 2 hodiny na míle v Pacově. Jo, no, tak to je prostě... je to blíž než Opava. Je to blíž než Opava, no. Je to výlet prostě, no, máš zážitek, je to taková, tak seš na té dráze a když je léto, tak to je jako když jdeš na bazén, že jo, tam je tam... No tam strávím teda díl než na míli v Pacově. Je tam travička, sluníčko, polonahý lidi, že jo, jako je to a pohoda, dáš si tam pivko nebo něco, birel, záleží, jestli běžíš nebo ne a prostě si z toho uděláš hezký den. Další velké téma a dotaz od posluchačky. Vliv kojení na trénink. A ptali jsme se opět odborníka, porodní asistentky a laktační poradkyně Lídie Repaské. Tak tady několik poznatků na úvod. Kojení může mít vliv na návrat k intenzivnímu sportovnímu tréninku. A to prostřednictvím hormonálních vlivů. Prolaktin, estrogen i progesteron. Pro zdraví kostí je důležitý příjem vápníku, vitamínu D a bílkovin, aby se minimalizovalo riziko únavových zlomenin. Při intenzivním tréninku je také vyšší riziko dehydratace, což může obzvlášť při kojení vést k únavě a bolestem hlavy. Na závěr, kojení není překážkou návratu k intenzivnímu sportování, ale klade zvýšené nároky na výživu, hydrataci, regeneraci a sledování zdraví kostí a vazivového aparátu. Tak jak vnímáš vliv kojení na trénink ty, Báro? No, já souhlasím se vším, co tady bylo řečeno. Ano, jako ty unavovky, to je fakt riziko kvůli těm hormonům. A ještě bych k tomu dodala, že kojení je prostě velmi energeticky náročné, pokud jde o příjem kalorií, kterým bys to měla kompenzovat. A je to ale u každé ženy dost individuální, takže jako číslo zase nemám. Ale dost bych jako respektovala ten hlad, který máš, protože prostě opravdu jako ještě nedej bože těsně po porodu, tak ta regenerace tě energeticky něco stojí, a pak se teda začneš hýbat, do toho kojíš, tak vlastně jako nebude v tvém životě žádné další období, kdy bys měla větší kalorickou potřebu. A to bych ještě zdůraznila. Myslím si, že obecně ve společnosti to ženy vnímají opačně, než to je. Jako v těhotenství to tak řešit nemusíš. Jo? Jako jednak zase, pokud se nějak intuitivně vnímáš, tak prostě, když máš hlad a potřebuješ těch pár set kalorií navíc, tak prostě se najíš. Ale rozhodně není třeba v těhotenství jako si říkat, ježiš, tak radši si dám ještě ten druhý dortíček, jako abych si to pojistila, tu energii, jako nemusíš. A pak tyto ženy po porodu začnou zběsile hubnout, což je prostě úplně jako naopak, než by to mělo být.
jako po porodu, zejména jako sportující matka, máš strašnou potřebu energie a větší než v tom těhotenství, pokud kojíš ještě teda tak tu jako tuplem. A takže na to bych jako apelovala, aby to ženy nepodceňovaly tohle. A já teda čistě subjektivně, já si pamatuju, a to jsem teda ještě neběhala, ale opravdu jakoby třeba první 2-3 týdny po porodu jsem měla fakt jako obrovský hlad. A žízeň, teda jako neustále jsem měla žízeň. Takže jsem prostě to respektovala a dávala jsem tělu, co potřebovalo. No a jinak u mě jako vliv kojení na trénink je prostě jenom takový, že opět se k tomu vracíme, mám příliš velká prsa a musím si kupovat drahé podprsenky. Tak to je jako jediný prostě. No jinak nic, jinak jakoby, a jo, jasně, na začátku zase, než se to nějak stabilizuje, tak jo, tak ty prsa se nalejou hodně, tak je asi jako lepší jít běhat po kojení nebo po odstříkání, aby to nebylo nepříjemný, ale jako přežiješ to, jo, jako taky jsem šla běhat prostě jako s neideálně ocátými prsy, protože prostě život není ideální. A jo, jako samozřejmě pak je tam, nedej bože, problém nějakých jako zánětů a mastitidy, tak to jako to si nechceme přivodit, jasně, to určitě jako ne. Používám rozum, ale jinak jako za mě vlastně ten největší vliv je ta energetická náročnost, no. Jako nezapomenout na to. To už se pak spíš cecky a kecky, no. Jo, teď dneska co jsou hlavně cecky, no. Dneska jsme se dneska hlavně cecky. A Baru, jaký máš teď konc, po tom, co se ti výrazně změnil život s Pepou, jaký máš běžecký cíl? Pořád stejný? Ne, tak běžecký cíl je, pokud jde o ten rodičovský běžecký cíl, tak jako chtěla bych jemu předat tu lásku ke sportu, že jo, nemusí běhat. Měl by, ne, tak ne, je to jedno, ale zaprvé jako chci být dobrým příkladem pro něj, aby pak složitě se k tomu sportu nemusel prokousávat sám, ale bylo to pro něj automatický. A jinak mám normálně svý běžecký cíle, no, tak pořád zlepšovat, být nejlepší běžkyní, jakou můžu být. A to nevím, kde je ta laťka. Myslím si, že já jsem začala jako později, já jsem nebyla atletka v mládí, tak ten můj běžecký věk je jako relativně mladý a jako proč bych nemohla mít osobáky třeba ve věku 45, jako já to tak beru, že mám velice dlouhý horizont, nikam nespěchám a uvidíme prostě, co bude. A jako jediný můj takový konkrétní cíl je, že bych jako chtěla bych se kvalifikovat na bostonský maraton a chtěla bych si ho i zaběhnout. A to je takový turistický cíl. No. Ale to je daleká budoucnost. Co bys poradila ženám, které přemýšlí, jak v těhotenství běhat a sportovat? No, ať prostě běhají a sportujou a ať přitom poslouchají svoje tělo. Což by teda měli dělat, i když nejsou těhotný. A co ty, které se vrací po porodu a chtěli by se vrátit do formy? Máš jednu radu, kterou bys sdělila? No, nedělejte to kvůli vzhledu a kvůli číslu na váze. Můžeme tady být sprostý? Už umíte vypípávat? Už jsi byla sprostá. Jo, vidíš, co se ani nepamatuju. Tak na to se vyserte. Opakuji, vyserte se na to. Jako opravdu prostě to není to nejdůležitější. Mě jako fakt drtí, když vidím někde v bulváru nějaký prostě tady herečka se dala do formy a do formy v jejich pojetí znamená, že je tenká prostě, aby se vešla do nějaký velikosti šatů. Jo. To prostě jako dělejte to, protože se chcete cítit dobře, jak ve svém těle, tak ve své hlavě a to bych teda zásadně zdůraznila, jako duševní zdraví jsme tady ještě nezmínili, ale to je jako absolutně alfa omega. Chcete mít sílu, jako snažte se být fyzicky silné, protože po porodu furt budete někde něco tahat. Jo, jako máš to dítě, máš na něj tu vaničku, pokud jezdíš autem, furt nějaký tašky taháš, kočárek, jo, složený, rozložený. Jako furt musíš někam něco přenášet a
je dobrý, aby tě u toho nebolely záda, ruce a tak. No a jo, můžete to dělat samozřejmě i kvůli tomu, že chcete dobře performovat, na tom není nic špatného. Ale hlavně bych to dělala teda kvůli tomu cítit se dobře, fyzicky i psychicky a mít sílu. A užívat si ten proces. Jako nesnažit se vzít to tak, že teď jsem v bodě A, takže jsem po porodu a jsem vyřízená, vypadám hrozně, jsem depresivní a nemožná a teď jako jediný, na co myslím, je ten bod B, někde prostě za půl roku, kde jako budu vypadat skvěle, všechno bude úžasný a zaběhnu si ten osobák. A to mezi tím musím nějak jako přetrpět, abych se dostala do bodu B. Tak to ne, jako užívej si to, že někdy po porodu teda vyběhneš na těch svých 30 sekund běhu a pak minutu chůze a to už bude to ono, to už je to hezký, svítí sluníčko, jo, dobrý, mám tady těch 20 minut pro sebe a to už je to pěkný a už se cítím líp, už teď. No a pak, než se naděješ, tak tam třeba bude i ten osobák, ale jako užívejte si ten proces. No. Děkujeme za hezkou reklamu na běh. No, nemáte zač. A čeká nás závěrečný kvíz. A ježiš. Znáš ten koncept, že? Jo, znám, no. Takže jdeme do toho, bez otálení a rozklusu. Takže začneme. 5 kiláků nebo 1 míle? 1 míle. Porod nebo 5 na krev? 5 na krev. Pražský maraton nebo míle v Pacově? Ježiš, no tak to je hodně těžký teda. Ježiš, asi míle v Pacově, protože na pražském maratonu jsou ty kostky dlažební a to já nemůžu. To mě vždycky naštve. Ale možná trvá kratší dobu, než se dostaneš do... Jo, to bylo. Plán od Briany nebo běžecké rady od manžela? No pardon, ale od Briany asi no. Ale jako oni jsou víceméně v souladu, takže dobrý. Dobře, tak... Tlumočení Trumpa nebo trénink na maraton? Asi trénink na maraton. Je takový předvídatelnější. Dobře, děkujeme. Všechny odpovědi byly samozřejmě správně. Jo, děkuju. A my děkujeme Báře, že si udělala čas. A i tady nakonec bychom chtěli zmínit, že běhání v tomto období je naprosto individuální záležitost a je potřeba poslouchat své tělo a pokud tělo nedovolí, třeba i jakýkoliv pohyb vynechat. Ano. Děkujeme, že nás posloucháte a děkujeme, že nám posíláte zpětnou vazbu k našemu podcastu. Cokoliv by vás napadlo, pište nám na náš Instagram a rádi se k tomu vrátíme. A já bych chtěla poděkovat všem. Teďka ten víkend jsem byla vlastně na orientiáckých závodech, mistrovství republiky štafet a družstev. A překvapilo mě, kolik posluchaček za mnou přišlo a řeklo, že nás poslouchají. Choďte dál, pište nám, dělá nám to radost a fakt mě to udělalo radost, takže dejte nám vědět. Moc děkujem. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou.